děkujeme a už můžete tancovat. Zase přijel pan Hořínek se svojí zpěvačkou, akorát pan Hořínek dneska musí odjet, musí se rozpůlit. Neví, kdy má dřív hrát, takže pak budeme mít pouze zpěvačku, což není jenom pouze, protože to je stejná kvalita, jenom jsme se rozpůlili, přesně tak. A vystoupí nám jako první děvčata z první třídy od nás ze školy. To jsem se dozvěděla teprve předevčírem, že děvčata hrajou na housličky. Tereska a Kristýnka Hlinkovi, pojďte sem. Bydlí tady u nás v Otovicích. A teď jsem se dozvěděla náhodou v cukrárně, že hrajou na housličky. Měli včera nebo předevčírem? Včera měli ty přehrávky mít nějaký koncert. Učí je pan učitel Milev, který i hraje v Karlovarském symfonickém orchestru. Zahrajou nám 2 skladby krátké, každá 2 je to tak, který Kristýnka pak taky 2, že jo? Tak jo. A dneska, když se jim to povede, oni jsou už úplně otrkaní, tak potom máme 15. června tady školní zahradní slavnosti, takže tímto jste zváni na ty slavnosti, snad nám vyjde počasí, tam děvčata taky budou vystupovat. Takže já vám holky držím palec. Nebojte se?